20. století. Století technických vynálezů. Nikdo netušil, že technický pokrok nemusí pro lidstvo být bezvýhradným přínosem. Ale i století nejstrašlivějších válečných konfliktů v dějinách lidstva. Ve tvářích vojáků se zračí strach a napětí. Takové neobyčejné záběry brali divákům doma řeč. Století ve filmu. V úterý v 21.05 na CS History.